taneční skupina Miracle ze Sobolova a Ostrova. Je nám 8 až 11 let. A tančíme moderno, balet, show a jazz. Letos jsme se stali 5-násobnými mistry České republiky a my starší se teď těšíme na mistrovství světa v Polsku. My mladší jsme už na mistrovství světa byli a přinesli jsme zlaté medaile. Medaile nejsou pro nás to nejdůležitější. Tančíme pro radost a cílem našich vystoupení je oslovovat nové a nové diváky. A tanec jakoby vlastně je můj život. 9 a tancuji už asi 5 let. Život, že bych si bez tance, by jsem se nudila. Tancování mě hrozně baví a nejvíc mě baví tahle pár.